Srdečně vás zdravím. Rozhodla jsem se využít dnešní luxusní zimní počasí k natočení tohoto krátkého videa pro vás. Řeč nebude o surfování po vlnách oceánu, jak by se mohlo zdát z úvodního obrázku k tomuto videu, protože o tom fakt nic nevím. Jenom si představuji ten vítr ve vlasech, který tady je dneska teda taky, a ten pocit vzrušení z toho, že je člověku umožněno prožívat něco tak výjimečného. Tento pocit ale můžeme prožívat nejenom při surfování, ale i na cestě za jakýmkoliv naším cílem. A o tom vlastně život i je. Proto dnes bude řeč o surfování životem a o tom, jak naplno využít každou vlnu, kterou nám pošle do cesty. A proč zrovna toto téma? Já totiž vnímám schopnost neustále vyvažovat a oscilovat kolem bodu rovnováhy za zásadní umění života. Balancovat je třeba ve všech oblastech života. My se v dnešním krátkém videu podíváme na jedno z nich, a to je rovnováha mezi aktivitou a neaktivitou, protože to je alfa a omega života, který baví a naplňuje. Co tím myslím, když říkám, že je třeba neustále vyvažovat? Mluvím o umění plynule přecházet mezi aktivitou, tedy totálním nasazením, kdy se věnujeme s plnou pozorností a účastí tomu, co děláme, a neaktivitou, neboli odpočinkem, chcete-li, kdy čerpáme novou energii. Ono se to dá dělat i lépe, když člověk dokáže věci dělat naplno s lehkostí, takže přitom nepřichází o energii, ale to je už mistrovský level umění života a ten je pro většinu lidí ještě hudbou budoucnosti, stejně tak i pro mě. Tohle nevadí, stále je kam se posouvat. Pojďme se postupně, krok za krokem, alespoň k tomu cíli přibližovat. Život je cesta, na které dozráváme k hodnotám, které chceme v životě mít, a než k ním dospějeme, tak si musíme ledacos odžít. I přesto naše cesta může být radostná. A nejen, že může být radostná, my bychom měli udělat maximum pro to, abychom si ji užili. Je to jen na nás a jaké si to uděláme, takový život budeme žít. Vždyť co je život? Život není ničím jiným, než cestou, po které jdeme. Pro mnoho lidí je kamenem úrazu na té jejich cestě životem najít ideální tempo. Třeba konkrétně pro mě to docela výzva je. Proto tady dnes také před vámi stojím a mluvím o tom, že obecně to totiž máme tak, že buď jsme aktivní až moc, a nebo naopak máme tendenci být opatrní a zbytečně se šetřit. Vůbec to ale nemusí být tak, že se nacházíme na jednom z uvedených protipólů. Úplně nejčastější varianta totiž je, že lidé jdou z extrému do extrému, o čemž toho já osobně vím také dost. Ať už to máme ale jakkoliv, podstatné je to, že čím dále se nacházíme od bodu rovnováhy a čím delší dobu se trváváme v blízkosti jakéhokoliv extrému, tím méně radosti v životě prožíváme. Ráda bych tedy řekla, že není řeč o extrémních sportech ani aktivitách, do kterých lidé jdou záměrně za tím samotným pocitem extrému. Bavíme se o extrémech v běžném životě, který se nám pak vymyká z rukou, když nejsme dostatečně vědomí. Leden. Měsíc novoročních předsevzetí je typickou ukázkou toho chování, kdy se lidé pro něco nadchnou, zpočátku jedou bomby, postupně ale jejich nadšení opadá, až je něco zastaví. Je úplně jedno, co to něco je, jestli je to únava, jiná překážka na cestě nebo nedostatek motivace. Podstatné je, že se na něčem zaseknou, jdou do opačného extrému a nedělají vůbec nic. Někteří lidé zase podstupují extrémní zátěž dlouhodobě. Zpočátku jim toto počínání třeba přinášelo uspokojení. Mohli mít dobrý pocit z toho, že toho hodně zvládnou. Jiní lidé zase věří, že musí dřít, že nemají jinou možnost volby. Výsledek bývá ale stejný. Radost se z takového života vytrácí, protože tam, kde vládne vyčerpání, tam se radosti dobře nedaří. Ten opačný extrém, nic nedělání, je ale také ubíjející.
Nemluvím teď o nic nedělání, které je vyživující a které nám dodává novou energii. Všichni jsme ale určitě ve svém životě zažili takový ten útlum, kdy cítíme obrovskou únavu až otupělost, jsme otrávení až laxní, nic nás nebaví a do ničeho se nám nechce. Takové rozpoložení člověka snadno dostane do spirály, která ho dovede do krize. Začne se cítit prázdný, začne propadat do letargie, většinou se sám v sobě úplně ztratí a tu cestu svoji přestane před sebou vidět, přestane ji cítit. Často přitom stačí jen zpomalit a nebo se na chvíli zastavit a nacítit si nový směr, kterým je potřeba ve správný čas udělat další krok. V této fázi je dobré, když máme možnost svoji situaci s někým sdílet. Ideální je, když je to někdo, kdo má odstup a může se na celou záležitost podívat z nadhledu a poskytnout třeba zpětnou vazbu anebo jiný úhel pohledu. Vnímáte-li, že by toto či podobná témata pro vás mohla být nějak užitečná? Cítíte-li, že byste se letos ve svém umění surfovat životem rádi zlepšili? Toužíte-li udržet se na vlnách života co nejdéle a užít si vzrušující jízdu plnou vášně a radosti? A pokud byste ocenili podporu ve chvílích, kdy vás na vaší cestě něco zastaví, anebo kdy je prostě třeba zrovna těžké udržet si směr, zvu vás tímto do nově založené facebookové uzavřené skupiny Transformační jemnoprostor u Ivy. Tam budeme otevírat podobná témata a diskutovat o nich. Budeme se ladit na větší vnímavost, díky které je potom snazší zorientovat se v tom, co se právě v našem životě děje a nenechat se strhnout do falešných dramat našich myšlenek a emocí a společně hledat cesty, jak jít životem krok za krokem ve větší lehkosti a se stále větší radostí. Zároveň budeme společně vytvářet příjemný, bezpečný a podporující prostor, ve kterém každý může být sám sebou, aniž by byl proto hodnocen či souzen. Pokud se vám toto moje video líbilo, budu moc ráda za like. V příštích videích z tohoto seriálu se podíváme na další aspekty surfování na vlnách života. Zvu vás proto ke sledování mé facebookové stránky Proměny příběhem, aby vám žádné video neuteklo. Pro tuto chvíli se s vámi rozloučím, mějte se zatím hezky a třeba někdy někde zase nashledanou.